Takže ahoj, jmenuji se Tomáš Dobrodka, chodím na Čaure Slova 5, obor ekonomie v angličtině a díky tomu můžu říct, že mám docela dobrou angličtinu. K mým koníčkům patří například basket, který hraju přes 10 let a nedokážu říct, že bych byl v něm furt nějak dobrý. Dál hraju volnočasový kulečník, miluji hudbu, dokážu poslouchat úplně cokoliv, co není český rap anebo death metal. Ve volném čase nejraději sportuju, trávím čas se svojí rodinou anebo jen tak blbnu se svými kamarády. Zároveň jsem vášnivý pivař, proto pracuji v minipivovaru Craft, kde jsem se naučil být iniciativní, pracovat v týmu a přinášet pozitivní energie do kolektivu. Také se snažím zlepšit po své ekonomické stránce a proto pracuji v GFS Group jako finanční poradce. Na inovativní podnikání se hlásím, protože už mě nebaví sedět celé dny v lavici, poslouchat přednášejícího a tvářit se, že tomu rozumím. Nerozumím. Chci si najít vlastní cestu, jak se učit nové věci, ale především praxí a s fajn lidmi, které znám a můžu na ně spoléhat. Proto cítím v kostech, že inovatko je pro mě ta správná volba. Doufám, že se vám tohle krátké video líbilo a budu se na vás těšit po létě. Mějte se krásně.